Krakle, jako jedna z nejstarších sklářských technik, dřív používaná k zamaskování nedostatků vat a bublinek, tak teď jsme si ji vzali a udělali jsme z ní něco ušlechtilého. Nafouknutý válec vložíme do pilin, které jsou vlhký, a oni vytvoří na skle takový neprůhledný černý film. Následně ten válec vezmeme a ohřejeme ho zpátky v peci, aby jsme vrátili potřebnou teplotu, a potom sklo ponoříme do vody. Tím vznikne ohromný pnutí na povrchu a sklo popraská. Tím se nám vytvoří tady ta kraklovaná textura, která připomíná jakoby rozpraskaný led. Proto se tomu říká i ledový sklo. Na tom skle mě fascinuje spousta věcí. To něco, co se tvaruje rukama, ale rukou na to sáhnout nemůžeš. Je to něco, co strašně pálí, ale přitom tě to hrozně přitahuje. Potřebuješ jednat strašně rychle. V hlavě mít minimálně plán B, C a D, protože ten plán A většinou nevyjde. Určitě ne na poprvý. Takže při zkoušení nových věcí je každý na hutě hrozně nervózní, ale to k tomu patří a to je na tom asi to krásný.